Eva Grmolenská a jsem ředitelkou společnosti SPP.cz. SPP.cz je dceřiná společnost slovenského plynárenského průmyslu, společnosti, která na Slovensku dodává plyn téměř 1,4 milionu zákazníků. Na trh v České republice jsme vstoupili v roce 2009 a začali jsme dodávat plyn velkým zákazníkům a obchodníkům. Ke konci roku 2011 jsme se rozhodli vstoupit i na trh malých zákazníků a domácností. Tento segment vyžadoval nejen připravit taktiku, ale také se nachystat z hlediska procesu a IT. Vzhledem k tomu, že jsme měli se společností D3 Soft již kladnou zkušenost z oblasti implementace CRM, bylo naše rozhodování o fakturačním systému o to jednodušší. Tak jako je pro nás lidské dělat chyby, ani žádný systém není bezproblémový. Sem tam se vyskytnou nějaké problémy, které je potřeba řešit. U společnosti D3 Soft však oceňuji jejich profesionální přístup, připravenost kdykoliv pomoci nám jako zákazníkovi a efektivně a rychle tyto problémy vyřešit k naší spokojenosti, a to na všech úrovních.